Škrtlády. Tak už budeme v Ostravě. No jinak už je to aj trochu nacukrovaný před řidiča a takovýho čerta. Lukáš Janovšek, který bude startovat vlastně v kategorii dorostu, starší dorost, do 72 kilo a taky se nejspíš objeví ve vyšší váhovce, takže bude mu taky držet pěsti. No jinak já budu soutěžit Man Physique bikini, že? Takže tak nějak. No jinak za chvilku jsme tam, takže zatím zdarec, držte pěsti. Ještě kážu tam už se do sebe.
nakonec je to vyšlo, tyhle čtvrtá soutěž nebo koliká, tam už to ani nebudu počítat. Nakonec je vyšlo zlato, jsem strašně šťastný. Teď udělám nějakou blbost, natočíme nějaký video, přežereme se a příští týden to ještě potvrdí. Jinak prostě užívám si to, jsem moc rád. Takže tady placka, konečně zlatá, tam mě chyběla. Ještě mě chybí čtvrtý místo, ale to nechci. Takže konečně první zlato, moc toho vážím a takže díky za podporu, že jste mi fandili, drželi mi pěstí a nadále mě sledujte a takhle. Prosím, základ.